Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videoreceptu a dnes si společně upečeme kváskový chléb z žitné mouky. Je hrozně výborný a z těch kváskových receptů je asi nejsnadnější, takže já doufám, že ho určitě vyzkoušíte. Vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerii, z jejich výrobky značky DM Bio a my se jdeme pustit do toho. Vezmeme si nějakou větší mísu, do té si dáme jednu lžíci žitného aktivního kvásku a smícháme se 150 ml vody. Je ideální, když je lehce vlažná nebo v pokojové teplotě. Poté k tomu přidáme 150 g celozrnné žitné mouky a promícháme na takovou hustou kaši. Je důležité, aby tam nezůstala žádná suchá místa. Takhle připravený žitný kvásek si pořádně přikryjeme nebo zaděláme folií a necháme zhruba 10 hodin při pokojové teplotě. Ideální je to přes noc. Ten kvásek trošku naroste, udělá takovou čepici, zhoustne. A v tuto chvíli, pokud chcete péct chleba opakovaně, je nejlepší si jednu lžíci z něj odebrat, dát si do skleničky a schovat se to zase na příští pečení. K tomu našemu hotovému kvásku přidáme 330 ml vody, zase pokojové teploty nebo lehonce vlažné, jednu čajovou lžičku javorového syrupu, jednu lžičku soli a 250 g celozrnné žitné mouky. Všechno to společně opět důkladně promícháme. Doporučuji to udělat spíš ručně, protože to těsto není úplně nějak velmi tuhé a žitná mouka zase nemá tolik ráda velké hnětení, takže bych robot v tuhle chvíli klidně vynechala a promíchala to jenom rukou, aby tam nebyly ty suchá místa. Do těsta potom nasypeme nějaká oblíbená semínka, třeba slunečnicová jako já, a zase to celý promícháme, aby se dostali všude. Potom už přemístíme těsto do formy na chléb, vyložené pečícím papírem. Koukejte, jakou má ideálně konzistenci. Je takové spíš řídké, proto je důležité péct ho v té formě. Pro efekt ho můžete ještě i z vrchu posypat semínky. Takhle připravený chleba potřebuje ještě alespoň 3 hodiny při pokojové teplotě kynout, takže ho opět přikrajeme a necháme. Po těch 3 hodinách opět trošku zvětší svůj objem, tak se lehce zaoblí nahoře a až v tuhle chvíli může jít do trouby. Tam půjde na 2 fáze, dáme ho do pořádně vyhřáté trouby na 10 minut na 250 stupňů Celsia, potom teplotu snížíme na 200 a ještě ho dopečeme 25 minut. Po upečení je důležité oddělat z něj ten pečící papír a nechat pořádně vychladnout na mřížce. Klidně ho nechte vychladnout přes noc a dejte si ho až další den. On je opravdu týden furt stejně dobrý. Chleba je opravdu výborný, hrozně vděčný, vlastně z pár surovin. A já jsem si řekla, že vám ještě dám návrh, jak se můžete naservírovat, ať už máte radši sladký nebo slaný, třeba snídaně. Jedna varianta je s arašídovou pomazánkou, banánem a s kořicí, to je moje hodně oblíbená. A co se týká slané varianty, tak mám moc ráda tuhletu vlilkovou pomazánku a různý mix klíčků nebo semínek navrch. Já doufám, že se vám recept líbil, moc se na vás budu těšit u příštího videa, dejte mi vědět, jak se vám chlebík povedl a mějte se krásně. Ahoj!